budeme svojim rozumom i svojim svedomím kontrolovať každého človeka, kto sa chce v politickom živote zúčastniť. A ja vás prosím, tento istý kritický postoj, aby ste mali aj ku mne. A počase posúďte, či som postupoval čestne, alebo či, ako sa tu hovorí, či som vás opil. Nejaké sľuby, nejaké prísahy nemajú zmysel. Štrnáct a půl roku byl prezidentem Československa. 18 let generálním tajemníkem ústředního výboru komunistické strany. Po válce se Gustáv Husák na 4 roky stal předsedou Sboru pověřenců na Slovensku, tedy nejmocnějším mužem v Bratislavě. Byl jediným komunistickým prezidentem, který se narodil na Slovensku. A také jediným, který se dožil pádu režimu. Režimu, který sám pomáhal budovat. A nakonec soudruzi zůstali jednotní. Musím zničit svého nepřítele. Ale bude maso, bude maso. Dovedu ocenit osobní statečnost Jana Palacha. Nech odpadne čoje kolísavé. Nech odpadne čoje oportunistické. Podívej se, Gusto, jak je tady husto. Podívej se, Gusto, jak je tady husto. Podívej se. Gustáv Husák dokázal moc získat, ale pak ji zase ztratit. V listopadu 1989 se muž moci Gustáv Husák stává zase bezmocný. Jeho odchod požadují 100 000 demonstrantů. Poslední důležitá zpráva. Prezident republiky dr. Gustáv Husák odstoupí dnes ze své funkce. Husák by se nestal tím, čím byl bez podpory tohoto muže. Leonid Iljič Brežněv vládl v Moskvě a vlastně i v Československu. Sovětský vůdce ví, že okupace Československa v srpnu 1968 se povedla jen po vojenské stránce. Že potřebují někoho, kdo nespokojené hlasy veřejnosti utlumí, ukončí takzvané Pražské jaro, znormalizuje zemi. Někoho, komu budou moci důvěřovat a kdo bude mít důvěru alespoň části československé veřejnosti. A kdo vystřídá Alexandra Dubčeka v čele komunistické strany. Tímto mužem je Gustáv Husák. Má za sebou léta věznění a důvěru mnoha Slováků kvůli jeho úspěšnému boji za jejich národní zájmy. Kdo zažil politické procesy, nebude organizovat nové. Jenže po sovětské okupaci začíná Husák mluvit jinak. Ještě na jaře 68. ujišťoval. Zda bude uzákoněn zákaz cenzury. Myslím si, že keď sa bude robiť nová ústava, že v podstate všetky jej základné časti budú prepracovávané a že z tej starej tam toho asi tak moc nezostane. To je môj súkromný názor. Už 30. srpna 1968 vláda schválila vznik úřadu pro tisk a informace s úkolem usměrňovat média. Bude zakázáno používat termíny okupace a okupant. Nepohodlní budou umlčeni. Vedenie strany rozhodlo sa tiež urobiť niektoré opatrenia v oblasti tlače, rozhlasu a televízie práve proti ľuďom, ktorí sa nevedia troška spratať do svojej kože a ktorí sa domnievajú, že štátny rozhlas, štátna televízia, spoločenské noviny, že sú súkromným majetkom a že si v nich môžu robiť čokoľvek, bez ohľadu na líniu strany, bez ohľadu na záujmy týchto národov a tohto ľudu. A tam si poriadok treba raz už urobiť. Nejdůležitějším úkolem pro komunisty v televizi je tedy především návrat k základním principům vnitřního života strany a dále pak dokončit odchod všech těch, kteří byli přímými nositeli a šiřiteli pravicově oportunistických názorů, jež spolu dohromady vytvoří pro diváka dobrou pohodu. 13. dubna 1969 se na tajné schůzce v Mukačevu na Zakarpatské Ukrajině v tehdejším Sovětském svazu oba politikové setkávají. Co musel Husák Brežněvovi slíbit? Normalizaci poměrů. Brzy po schůzce v Mukačevu se Gustáv Husák stává generálním tajemníkem, prvním mužem vládnoucí strany.
posledních dnech jsem někde četl ze západního buržoázního tisku, že naše strana je v izolaci od pracujícího lidu. Myslím, že mají buržoázní noviny nějaké pozorovatele i zde, okolo toho Václavského náměstí, a mohli se přesvědčit, v jaké izolaci je naše strana od pracujícího lidu. V takové izolaci s dělnickou třídou a pracujícím lidem, jak je dneska naše strana, takovou izolaci se hrdíme a teda budeme ji dále rozvíjet a pěstovat. A z veřejného života začnou mizet osobnosti pražského jara. Jako jeden z prvních je vyloučen z KSČ František Kriegl, jediný, který nepodepsal moskevský protokol. O rok později někdejší předseda Národního shromáždění Josef Smrkovský. Následuje Dubček. Vyloučený z radou naší strany byl za to, že za poměrně krátké období, kde stál v čele strany, přivedl našu stranu k takému rozkladu, jaký nepoznala od roku 45. roku. Přivedl našu společnost, společenské organizace, odbory, mládež do takého stupňa rozkladu. Máme se mu klaňat, máme ho uctívat a nehnat ho k zodpovědnosti a z funkcie preč. Zatímco jedni mizí, druzí jsou zde znovu. Klement Gottwald, Vladimír Iljič Lenin. Lidé píší prezidentu Svobodovi, jsou pobouřeni Husákovými výroky. Václav Havel a režisér Jan Němec posílají do prezidentské kanceláře telegram, ve kterém Husákova slova odmítají. Protože je to masírovaná kampaň na nás. Myslím si, že se bojíme otevřeně o těchto otázkách mluvit nebo něco podobného. Ale důležitější je druhé, aby naši pracující lidé věděli, o koho jde. Věděli, s kým mají čest. Aby věděli, kam se tyhle Dubčekové a Smrkovský dostali. Kdo zvedne prapor otevřeného boje, musí také počítat, že ponese důsledky boje. Myslím, že to platí ve sportu a že to platí v politice a platí to také v třídních a společenských zápasech. Z přátel jsou nepřátelé, z politických ideálů hrozby. Řadu svých přívrženců ponechá svému osudu. Těsně před prvním výročím okupace Husák prohlašuje. Naše ulice přestaly být divadlom divokých živelných pohybů, přestaly být předmětem zápasů s orgány státní moci a lidé mohli přece jen oveľa pokojnější žít, pracovat a s jistou perspektivou počítat. Realita je jiná. Nové vedení nasazuje vše k potlačení demonstrací. Do Prahy výjíždí tanky. Jde o jediné masové nasazení československých obrněnců za celou dobu existence Československé lidové armády. Při nepokojích bylo zastřeleno 5 lidí, desítky, možná stovky byly zraněny. Demonstrace byly potlačeny. Brežněv mohl být spokojen. Husákova pozice se upevnila. S Brežněvem si přibližně jednou týdně telefonuje. A pak s ním bude trávit každoročně 2 týdny dovolené na Krymu a probírat politiku. Tam bylo ve zprávě řečeno agitace, agitační středisko. První agitační středisko je moje vlastní rodina. Jestli tam neumím agitovat, jestli tam neumím za socialismus agitovat, no tak kde koho zagituji, pravda? Asi tak, jako v tom závodě, který vzpomínám, když jim uložili přijat 10 členů strany a už 9 získali a toho 10. nemohli tam, a potom mi zase ten předseda ten stejný vykládá, to už mě to jeduje, už jsme do něho vrazili 5 piv a s rumem a ne do ty strany vstoupit. Ti, co neemigrovali, jsou nuceni souhlasit s režimem. Alespoň na oko. Normalizace úspěšně probíhá a její symbol se nakonec v roce 1975 stává československým prezidentem. Slibujem na svou čest a svědomě vernost Československé socialistické republiky a věci socialismu. Svoje povinnosti budem konat podle vůle ludu, záujme ludu. Gustáv Husák se narodil v Dubravce u Bratislavy.
Bohatstvím ani obec, ani Husákova rodina neoplývala. Oficiálním křestním jménem Gustáva Husáka je Augustin, po dědečkovi. Ale zdálo se, že Augustin se nenarodil dobře. Je mu rok, když matka umírá na tuberkulózu. Krátce poté vypukla válka, velká válka. Přinesla bídu a překreslila mapy. Otec se z ní vrátil jako invalida. Po jejím konci ležela Důbravka v novém státě, Československu. Na střední škole Husák stejně jako další mladí vzdělaní Slováci sní o lepší sociální situaci a rovnoprávnosti s Čechy. Prosazení slovenské národní věci bude napříště součástí jeho přemýšlení a politiky. Husák, bývalý ministrant z kostela v Důbravce, si v dokumentech stále píše římskokatolické vyznání. Až bude hledat dostupné studentské bydlení v Bratislavě, najde je na koleji Svoradov, určené převážně pro věřící. Ale od svých 16 let se označuje za ateistu. Později v roce 1968 řekne: Hádali jsme se, jestli Bůh je nebo ne. Mým světonázorem byl marxismus. Nemůžu a nechci se ho vzdát. Spoluvězeň z komunistického žaláře páter Ján Mastliak vzpomínal, co mu řekl Husák ve vězení. Jako vy jste knězem náboženství, já se považuji za kněze komunismu. Mladý vzdělaný Husák má také vzdělané přátele. Právník a komunistický politik Vlado Klementis, levicový básník Laco Novomeský. Tři přátelé. Velký význam pro Husáka ovšem má tento muž, Imrich Karvaš. Jeho učitel z vysoké školy, ekonom, guvernér Národní banky slovenského štátu, který za války pomůže dostat Gustáva Husáka z vězení. Pomáhá financovat slovenské národní povstání. Ale až bude Karvaš stát před soudem, Husák úzkou spolupráci zamlčí. Po válce mu však vystaví ochranný glejt. S Karvašem se velmi dobře znali, navštěvovali se doma. U bazénu na zahradě Karvašových vznikly vůbec první filmové záběry Gustáva Husáka. Na filmu se objevuje i Husákova životní láska Magda. Gustáv a Magda se zblížili na táboře ve Staré Lubovni, kde se potkává levicová mládež. Husákovi možná imponovalo, že Magda má také levicové názory jako on. Pochází z dobré rodiny, původem z Čech. S Magdou se vezmou v září 1938. Pár týdnů po svatbě přijde Mnichov a pak vznik slovenského štátu. Advokátní koncipient Husák je jako komunista sledován, občas musí strpět domovní prohlídku či skončí ve vězení. Helena Kyselicová. Tato žena s Husákovými přežije všechno. Stará se o domácnost a zůstane Husákovým věrná. Husákovi povede domácnost i v době, kdy bude prezidentem. V jeho blízkosti vytrvá až do jeho smrti. A děti. Synové Vladimír a Ján. Starost o ně bude na hospodyni Kyselicové, ale i na manželce Magdě. Ta si hledá vlastní cestu. Divadlo, film. Ale to už manželé Husákovi dávno nebudou žít spolu, ale spíš vedle sebe. Husák se bude věnovat především politice. Se začátkem války na Slovensku přituhuje. Vězení se plní podle připravených seznamů. A komunista Husák do jednoho z nich jde. Prý prevence. Slovenská vláda chce mít doma klid. Při výslechu udává, že není organizovaný v žádné politické straně, ani není politicky vyhraněný. Jediné, co přiznává, je levicová orientace. Později při rehabilitacích řekne: Mlátili mne tou výpovědí po hlavě a říkali: Tak vidíš, sám si říkal, že nejsi komunista. Ale já jsem to v roce 1940 nemohl přiznat. Strach nebo taktika?
Magda se vydá za svým i Husákovým bývalým profesorem Imrichem Karvašem. Ten zajde za ministrem vnitra Alexandrem Machem a Gustáv je mezi prvními propuštěn. Od této chvíle je sledován slovenskou policií. Ale ministr Mach chce víc. Chce komunisty získat. Přesvědčit je o tom, jak vypadá bolševismus. A tak je posílá na východ. Na Ukrajinu obsazenou německým Wehrmachtem. Může Husák odmítnout a skončit ve vězení? Navlíkli je do slovenských uniform s páskami tlač, pres a automobilem se značkou Červeného kříže. Ukázali jim mimo jiné solné šachty plné mrtvých těl. Celou cestu jsme přemýšleli, co má Mach po našem návratu v úmyslu. Proto jsem svolal poradu zúčastněných soudruhů, na které jsme se zavázali, že se k protisovětské propagandě zneužít nedáme. Každopádně po návratu své přesvědčení nezměnil. Řídil se už tehdy heslem Nikdy nekritizuj Sovětský svaz. 29. augusta mi začalo slovenské národné povstanie. Stredisko povstania Banská Bystrica stala sa očisťovacou vyhňou slovenského národa. Husák je ale v Bratislavě. Povstání začalo bez něj. Vyjeli jsme před půlnocí. Šofér vůbec neznal cestu. Celou noc jsme bloudili. Nakonec nás zastavila německá hlídka. Tak jsme ji podplatili. Do Banské Bystrice, hlavního města povstání, přijíždí až o den později. Všude je zmatek. Německá armáda začíná obsazovat Slovensko. Slovensko se přiznalo k československé štátné myšlienke a nastupilo neúprostný boj proti německému fašismu a proti domácím zradcom. Pomlčka. Česko-Slovenská republika. Pomlčka se objevuje v textu, který koncipoval Husák jako základ pro deklaraci, v níž bude vyhlášeno obnovení Česko-Slovenské republiky. Je to otázka, ke které se bude vracet v 60. letech. Možno, že priatelia, sa mnohí môže zdať, že keď sa na Slovensku volá dnes po novej úprave Čechov a Slovákov, že to je nejaký prehnaný nacionalizmus. Ale rozlišujme naozaj, čo je nacionalizmus, teda ako hnutie nepriateľské druhému národu, a čo je oprávnené volanie po novom riešení vzťahov medzi našimi národmi. Husák odmítal meziválečnou ideu čechoslovakismu, jednotného státního národa. Později napíše: politicky je možné povstání hodnotit jen kladně. Slovenský národ bojoval současně proti Hitlerovi, Tisovi i Benešovi a vybojoval si postavení svébytného národa. Současně proti Hitlerovi, Tisovi i Benešovi. Na povstaleckém území se Husák stává členem předsednictva Slovenské národní rady a pověřencem vnitra. Poprvé získává postavení a funkci. Zahrává si s myšlenkou, že by Slovensko bylo součástí Sovětského svazu. Náš lid by nadšeně uvítal, kdyby mezi námi a ostatními slovanskými národy, jmenovitě mezi Slováky a Rusy, nestály hranice a celníci. Kdyby slovenský člověk za svou vlast považoval nejen území od Aše po Jasinu, ale území od Aše po Vladivostok. Stalin měl ale jiné plány. A povstání? Nevypadalo to s ním dobře. Později vydá archiv pozoruhodný dokument z pera Gustáva Husáka. Nové skupiny narychlo sehnané místními lidmi nebo ruskými zajatci, kteří utekli z německých lágrů a mnohými podezřelými individui, se staly neřádem nejen pro partizány, ale pro celé osvobozené území. Tyto skupiny si brali auta, peníze, šperky, zboží, všechno, co chtěli a v množství, jaké se jim zalíbilo. Jejich tábory byly často brolohy ožralství a prostituce. Až se Husák stane mocným mužem, bude publikování tohoto textu zakázané. Během povstání zachránil Husákovi život evangelický farář z Hornej Lehoty, Ludovít Bortel. Husákův známý ze studií. Když nacisté uspořádali na povstalce hon, převedl ho přes hory k sobě.
Nemocný a úplně vyčerpaný, apatický, jsem si lehl do sněhu. Jen si odpočinout, pospat. Byl bych tam zmrzl, kdyby mi kamarádi nepomohli. Již předtím docházelo k evakuaci manželek povstalců a Magda odjíždí do Moskvy. Odtud také přichází telegram. Husákovi se 23. října narodil syn Vladimír. Matka i syn jsou zdraví. Gratulujeme. Gottwald. Každopádně Husák válku přežil. Dostal se do Moskvy. Tam na něj čeká Magda i malý syn Vladimír. Měli štěstí. Tohto roku jsou smrtky neobyčajně půvabné. Veď modelom jim byli sám Hitler a Eva Braunová. Göring má sice mohutné fůziska, ale poznáte ho lehko podle metálu. Děti vynášají smrtky z dědiny, kde jich kladu na hromádku a zapálí. S Bohom zima, s Bohom smrt. Válka je pryč. Hitler spáchal sebevraždu, jiný diktátor ale svou pozici upevnil. Stalin. Sovětští vojáci obnovují v Bratislavě most a Husák se neúnavně vrhá zpět do politiky. Predseda vlády Klement Gottwald prijal nový zbor povereníkov, aby zložili sľub do jeho rúk. Predseda dr. Husák vyslovil dôveru, že pri plnení dvojročného plánu sa stane Slovensko ešte pevnejšou súčiastou štátu. První muž na Slovensku. Ještě před pár měsíci prohlašoval. Beneše ať raději obeženou ostnatým drátem, aby se mu na Slovensku nic nestalo. Teď s ním musí spolupracovat. Jako pověřenec, tedy prakticky ministr. Nejdřív pro vnitro, pak pro dopravu a veřejné práce. Bude pre nás na všetkých miestach jedna zásada. Vyhodiť a vyhnať fašistova zradcov vedúcich miest. Pokračuje ale především boj o mocenský monopol komunistů. Nepřítelem budou tentokrát demokraté, především členové stejnojmenné strany. Husák má velkou moc a nemá zábrany. Odvolává své oponenty, nerespektuje zákony ani ústavu. Zákony a ústavu jsem v tomto případě nemohl aplikovat. Volil jsem tedy politické řešení. Když s ním odmítli souhlasit, musel jsem je odvolat. Cíl je jediný – získat moc. Husák je úspěšný. Komunisté mohou slavit v celé zemi. Husák se podílí na represivní poúnorové politice a britský konzul píše z Prahy, že na Slovensku proběhl únor hladčeji právě díky Husákovi. Obyvatelia Slatinky s vďakou ocenili dobrovolnou a obětavou prácu pražských robotníků. Do najzapadlejších slovenských dědín přijde světlo. Takto slúbil dvojročný plán Gottwaldovej vlády. A tento plán sa splní. V prosinci 1948 přeje předseda sboru pověřenců mnoho úspěchů v nadcházejícím roce novému prezidentovi Klementu Gottwaldovi. Netuší, že už je spolu se svými přáteli Klementisem a Novomeským sledován státní bezpečností. Predseda zboru pověřenců dr. Gustav Husák v prejave povedal: so Stalinovým menom spojujeme našu vieru vo veľkorysú výstavbu našej republiky, vo vybudovanie socializmu v našej krajine. Od září 1948 se rozbíhá kampaň, kterou STB nazvala Akce H. H jako Věra Hlošková. Pražská dopisovatelka Slovenské pravdy. V době, kdy se začala, a to nejen pracovně, stýkat s množstvím vysokých stranických funkcionářů, byla zatčena a vyslýchána. Pod tlakem vyšetřovatelů podrobně vypovídá o důvěrnostech intimního charakteru. Jmenuje 78 významných funkcionářů a úředníků, mezi nimi i Husáka. Popisuje podrobnosti o bohatýrských večírcích v barech a mnohých milostných dobrodružstvích. I Husák přiznal, že se jednou intimně zblížili. Vše ostatní ale popírá. I když řada informací Hloškové nepůsobí věrohodně, poslouží v procesu proti Husákovi. Režim provázejí procesy od počátku. Heliodor Píka, Milada Horáková, nakonec přijdou na řadu i nepřátelé ve vlastních řadách. Strach je součást politiky. Dojde i na slovenské přátele. Jako první je zatčen Klementis, pak Novomeský, nakonec Husák. Tři přátelé za mřížemi. Podmínky Husákova věznění jsou horší než za slovenského štátu.
3 dny a 3 noci neustále stát na nohách, jednou v mrazu, jednou v horku, pod nátlakem 3 svěžích lidí, při minimální stravě bez sekundy odpočinku. Tak mi to vyčerpalo celý organismus, že mi přestávaly fungovat smysly. Poprvé v životě jsem viděl, jak vzorce na koberci ožily, červené myšky lezly po zdech. Nohy jsem měl opuchlé, omrzlé, srdce vynechávalo, záchvaty mdloby. Husák sice pod nátlakem přiznal, co po něm chtěli, ale pak zase odvolal. Několikrát za sebou. Nakonec odmítl spolupracovat úplně. V dňoch 21. až 24. apríla 1954 bol v Bratislave pred senátom trestného kolegia Najvyššieho súdu Československej republiky proces s rozvratnou skupinou buržoáznych nacionalistov na Slovensku, ktorú viedol doktor Gustáv Husák. Senát odsudzuje obvinených za ich trestnú činnosť. Obvineného Husáka na trest odňatie slobody na doživotie. Ve vězení potkává řadu známých i odpůrců. Synové mu do vězení kromě psaní posílají i obrázky. První návštěva rodiny se uskutečnila až po 4 letech. Manželka, sestra a obě děti na něj hleděli přes sklo. Husák píše ve vězení obsáhlé dopisy. Žádá pomoc, píše prezidentu Zápotockému, později Novotnému, a to vše marně. Bože, dobrý. Nemůžeme ho tam nechat bez pomoci. Já jdem za ním, vzal jsem len to najnutnější. Zbláznil jsi se? Magda. Krásná a nadaná režisérka si zahrála i v několika poválečných filmech. U nápadníky neměla nouzy, obdivoval ji herec Ladislav Chudík a mimořádné zaujetí pro její osobu prý projevil i Laco Novomeský. Po celou dobu bojuje za manželovo propuštění. Mezitím jí s výchovou synů začíná pomáhat herec Ctibor Filčík. Začali spolu žít. Magda čelí nátlaku, aby se s Husákem rozvedla. Odmítla. V rámci možností se ho naopak snaží materiálně i morálně podporovat. Rok 1960. Husák je propuštěn na amnestii. Konečně. Dávno jsme se neviděli. Dávno. Všeličo se změnilo. To si len ty tak namýšláš. O ne, nenamýšlám. Viděl jsem. Husák dává Magdě 10 podmínek, za kterých by mohlo být manželství zachováno. Rozhodla se pro Filčíka, který riskoval svoji kariéru pro soužití s manželkou nepřítele lidu. A Magda se nechtěla vzdát divadelní práce. Léta plná stresu Magdu poznamenají. V lednu 1966 padá v bezvědomí na zem. Umírá. Byla to největší Husákova láska. Ač rozvedený, píše v životopise, že je vdovec. V roce 1963 je Husák rehabilitován. Koupí si dům a auto. Rád řídí. O rok později poprvé veřejně vystupuje. Je kritický. Mluví již o obrodném procesu. A budí nevoli. U Antonína Novotného i Alexandra Dubčeka. Nikdo z nich si nepřeje, aby se Husák do vysoké politiky vrátil. Srpen 1964. V Banské Bystrici se konají oslavy 20. výročí slovenského národního povstání. Dorazil i nejvyšší sovětský představitel Nikita Chruščov. Největší starostí prezidenta Novotného je, aby se Husák a Chruščov nepotkali. A tak se Husák sice ocitne mezi vyznamenanými hrdiny povstání, ale jen jako jeden v řadě. Novotný se na něj při předávání medaile ani nepodívá. Navštívili jsme reprezentační ples bratislavských dětí v Domě lodníků. Účastníci si dali záležet najmä na volbě garderoby. Nechýbala ani nezbytná fľaška na posilnění. Doba se mění. Na svobodu se postupně dostávají političtí vězni. Je cítit závany svobody. Řada Husákových stranických kolegů je stále proti němu. Slováci ho ale oprávněně vnímají jako bojovníka za jejich národní práva. Oceňují ho. Důvěřují mu. Na začátku roku 1968 je Husák už reformátorem a bojuje za federaci,
je schopný rétor, dokáže na svou stranu získat veřejnost a vyřizuje si účty s Novotným. Čem hlavně spočívá ostoudné vystoupení prezidenta Novotného v Martině v Košicích? Keby som to povedal tam k jedným slovom, teda veľmi necitlivým prístupom k ľuďom, s ktorými hovoril a ku ktorým hovoril. No uvážte vystupovať tu na ako dielnický prezident a ako dielník a takýmto spôsobom potupuje čestných ľudí, ktorí si ho išli uctiť a ktorí ho chceli krásne privítať. Občan už nie je nula manipulovaná, ale že je základná jednotka spoločnosti, že z jeho práva, z jeho vôle sa v tomto štáte majú veci diať. Pražské jaro. V té době všechno vypadá nadějně. Ale Husák je opatrný. Je pro spojenectví s Moskvou, pro vedoucí úlohu komunistické strany. Je proti klubu angažovaných nestraníků, proti obnově sociální demokracie, proti politické pluralitě. Bude třeba se zjednotit na tom, keď viac menej víme, čo nechceme, aby sme aj tak aspoň v hlavných rysoch vedeli, čo chceme. Ale že budeme musieť nejak domyslieť tento náš typ, socialistický typ demokracie, veľmi prakticky do každodenného života. Okupace byla naprostým šokem, překvapením skoro pro všechny. I pro Gustáva Husáka. Husáka budí telefon a utíká na noční jednání předsednictva Ústředního výboru Komunistické strany Slovenska. Odmítá plán na legalizaci vstupu vojsk. Postaví se za Alexandra Dubčeka, tedy proti zrádcům připravujícím okupaci, jako byl Vasil Bilak. Má jednu výhodu, okupanty zná, takže pro jistotu první noc po okupaci vůbec nespí doma. Ateistu Gustáva Husáka opět zachrání ten, který šíří křesťanskou víru. Bezpečný úkryt najde na faře na Bratislavské Kalvárii, kde má známého faráře ještě z Dubravky. Při začátku okupace prý pronesl tuto větu. Já tento národ zachráním, i kdyby mi všichni naplivali do očí. Stadicu Sovětského sejuze 23. srpna 1968 byl v Moskvě očekáván prezident Ludvík Svoboda. Jeho letadlo startující v Praze se zastavilo v Bratislavě pro místopředsedu vlády Gustáva Husáka. Nejvyšší karty však držel tento muž, Leonid Brežněv. Muž, který miloval auta a podobně jako Husák rád řídil. Měl přesné informace o dění v Československu, dostal i takzvaný zvací dopis předaný Sovětům tajně některými československými komunisty. Husák byl v Moskvě k Sovětům kritický. Brežněv si ho v přestávce vzal stranou. Husák myšlenkově otočil. Nakonec byl pro dohodu, návrat politiků a slib stažení vojsk. Přesvědčoval s prezidentem Svobodou ostatní, aby protokol podepsali. Že je to dobré východisko pro budoucí časy. Podarilo se nám dosáhnout společnou dohodu v tom, že všechny spojenecké vojska budou postupně z našeho území odcházet, tak, ako se bude situace normalizovat, a že odídu z nášho územia postupně celkom. Nikdo nechce, teda nechce nás tlačit, alebo podobně, do návratu, do predjanuárových pomerov, a že vývoj u nás je našou vlastnou vecou. Sovětská vojska ve skutečnosti odejdou až po pádu komunistického režimu. Prešli jsme období a pravda. Poznáte ji, nebudem tu na historii opakovat. Kedy sa veľmi ťažko pracovalo a kedy vydržali tí statoční. Nech odpadne, čo je kolísavé, nech odpadne, čo je oportunistické. Ani nech v tej strane zostane, čo je pevné, čo je charakterné, čo chce za tento národ zápasy. Tak... Znovu zahajuje boj za slovenskou svébytnost a opět prosazuje pomlčku. Česko-Slovensko. Neúspěšně.
ale federativní uspořádání republiky se mu prosadit povedlo. 30. října přijíždí prezident republiky se svým doprovodem na Bratislavský hrad, který se nadále stává sídlem Slovenské národní rady. Právě zde přímo symbolicky podepisuje prezident republiky ústavní zákon o federativním uspořádání Československé socialistické republiky. Takedy před 70 rokmi tu na Záhoří vznikla a zpěvala se pěsnička. My nic nechceme, jenom co nám patří. My jsme Slováci, Češi naši bratři. Husákův velký den. Má podporu mnoha Slováků a také spolupracuje v tandemu s prezidentem Ludvíkem Svobodou. S postupující normalizací jejich vztah ochladne. Nakonec nemocného generála Svobodu v roce 1975 vystřídá v prezidentském úřadu. Poslanci sněmovny lidu a sněmovny národu povstali a bouřlivě zdraví nově zvoleného prezidenta Československé socialistické republiky. Byla to svým způsobem logická volba. Svou roli hrály kromě vlivu Moskvy i osobní vztahy v Československu. Husák byl zadobře s premiérem Lubomírem Štrougalem. Také národnostní faktor hrál svou roli. Emancipující se Slovensko má svého prvního muže ve státě. Objednejte si někde ten kořen, že všechna by se nám vydržela z 150 let ještě. Pomáhá to? Pomáhá. Všechno nejlepší. Děkuji, ženy ti fandí, protože je všude prosazuješ. Já fandí ženám taky už od svých 15 let. V ovzduší přísné cenzury a utajování se veřejnost z oficiálního zpravodajství dozvídá o existenci Husákovy partnerky Věry. V Hajderabádu zavítala do jedné školy soudružka Husáková. S novinářkou Věrou se Gustáv Husák seznámil už v 60. letech. O svém příteli mluvila Věra velmi hezky, až s erotickým podtónem a bezmezně ho obdivovala. Na Krymu Husákovi Brežněv poradil, aby se oženil. Daroval před Husákem Věře Millerové tulení kožich a dodal, že by příště rád nosil takové dary manželce prezidenta. Husák pak mezi řečí Věře oznámil termín svatby. Proběhla formálně za přítomnosti úředníků jako svědků. Společně, ale i každý zvlášť. Husák působil v Praze, jeho žena v Bratislavě. Viděli se jen o víkendech či společenských událostech. V říjnu 1977 si Věra v Lázních v Bardějově zlomila klíční kost. Bylo to zranění, které se dalo ošetřit v místní nemocnici, ale lékař rozhoduje nařídit převoz z prominentní pacientky do Bratislavy. Pro špatné povětrnostní podmínky jsou všechny lety zrušeny, ale vrtulník s Věrou Husákovou letí. Havaruje při přistání. Když Věra zemřela, pamětníci vzpomínali, že Husák byl v šoku. Jeho zdravotní stav se po její smrti velmi zhoršil. Dostal mrtvici. Navíc se bojí, že bude vyměněn. Zase je sám, odříznut od přátel ze Slovenska, o to už se postarali jeho odpůrci i Sověti. Jeho přítel básník Laco Novomeský zemřel v roce 1976 a jeho velký politický vzor Vlado Klementis zmizel už dávno. Byl popraven po zmanipulovaném procesu v roce 1952. Justiční vražda. Ta tehdy ostatně hrozila i Husákovi. Už od začátku 70. let existují v Československu komunity, které posiluje společný odpor. Skuteční umělci vždy upozorňovali na to, že věci nejsou v pořádku, napsal v manifestu Ivan Martin Jirous. Český underground se jasně vymezil proti totalitě. Když jsem se na konci května 1974 vrátil z kriminálu, byla v Praze změněná atmosféra. Dvakrát zatkli knížáka, veřejně se potvrdilo, co jsem vždycky cítil, že po nás režim jde. Jsi to řekl velmi krásně, tu konferenci.
chválit jenom nemůžeme stavbaře, ještě je moc práce. Nadávat taky jenom nemůžeme, tak musíme hledat nějakou tu střední cestu, pravda. Za dobré poděkovat a teda další úkoly stavět. Normalizace pokračuje. Probíhají prověrky, je znovu zavedena cenzura. Do emigrace zamíří další 10 000 lidí, ale otevřené hranice jsou pro Brežněva nepřijatelné. Takzvaná normalizace zasahuje všechno a je spuštěna železná opona. Jen za dobu, kdy byl Husák ve funkci generálního tajemníka či prezidenta, bylo při pokusu o přechod hranice zabito 25 osob. O dění na hranicích ale nesměl nikdo mluvit. My budujeme pevnosti v komunistech a v pracujících lidech. A nepotřebujeme je budovat osnatými drot. Tam víme, že to dělá někdo jiný na západě. O tom nemluví. V kapitalistických státech, jak zacházejí s lidma a jak je také do různých koncentráků, nejenom ve Vietnamech a v Jižních Afrikách a co já vím, kde zavírají, ale socialismus toho nedělá a teda takovéto lži odmítáme a musíme odmítat. 8. dubna 1975 píše dopis Gustávu Husákovi Václav Havel. Nabízí analýzu let normalizace. Ze strachu, že přijde o své místo, vyučuje učitel ve škole věci, kterým nevěří. Ze strachu o svou budoucnost je žák po něm opakuje. Ze strachu chodí lidé na různé manifestace a průvody. Ze strachu, že jim bude znemožněna další práce, hlásí se mnozí vědci a umělci k ideám, něž ve skutečnosti nevěří. Píší věci, o nichž vědí, že nejsou pravdou. Od konce března letošního roku je nás už 15 milionů. Husákovi děti. Silná generace, která se narodila v 70. letech. Svůj vliv měla populační státní politika a podpora rodičovství. Novomanželské půjčky, výstavba panelových domů, prodloužení mateřské dovolené. Husák je nejmocnějším mužem zemi. V první řadě je však komunistou, teprve poté Slovákem. Ač kdysi bojoval za federaci, jakmile se stala jeho působištěm Praha, otočil a stal se zastáncem centralizace. Mě napadla taková jedna myšlenka, někdy jsem to četl, pan biskup katolický řekl, že když čert nemůže ublížit, tak aspoň zasmradí. To je asi taková logika v celé té věci. Vědí, že nezhodíš Československo z mapy, ani nesmě zřízení. No, zasmradí. No tak, ať ten smrad hezky zůstane u nich, pravda, a u těch, kterých se to týká, naše společnost je příliš zdravá, příliš silná a taky příliš sebevědomá, aby to podnikla. Nikomu nebude nic odpuštěno. Represe vůči kapele Plastic People je impulzem i pro hnutí Charty. Prší, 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 víc než li se sluší. Zprávu o Chartě dostává Husák přímo do rukou. Nechceme podceňovat tuto kampaň proti socialistickým krajinám. Ovšem, historická zkušenost je taká, že všechny kampaně založené na lži můžou skončit iba krachom a žalostné figurky, které se k tomu prepožičí, skončily a skončí znovu na smetišti dějin. Po konečném odsouzení jsme se sešli na Pankráci oddělení B. Bylo zřetelné, že jsme vystoupili z undergroundu na světlo a že nastal čas otevřeného boje. Není to k smíchu, jak obrovský aparát státní bezpečnosti je nasazen proti lidem, jejichž jedinou zbraní jsou psací stroje a elektrické kytary. O Chartě podává zprávu Brežněvovi. Víme, že jsou skupiny a jednotlivci, kteří myslí jinak. Dokumentuje to takzvaná Charta a některé další pamflety. I z hlediska bezpečnosti je máme pod dozorem. Ti, co příliš provokovali, byli dáni do vězení. Ostatním zužujeme prostor a komplikujeme život. Mnohé to již přestalo bavit, některé jsme pustili ven a se zbývajícími vedeme politický boj. Já si myslím, že
kulturní je celý náš národ, že jsou kulturní i dělníci, že jsou kulturní všichni, nevím, proč by nějaká extra vrstva byla kulturní, ale teda, aby jsme my, miliony lidí, zde vystavovali dennímu působení maloměšťáckého vkusu, prozápadního kultu, doslova zhazovali všechno národní, zhazovali všechno socialistické, internacionálně, takovou tu hloupost už po druhé dělat nebudeme a nemůžeme. Malé Československo má kosmonauta. Vypadá to, že úspěchů je víc. Praha buduje metro, staví se dálnice a atomová elektrárna. Země zažívá baby boom. Nechceme idealizovat věci. Všecko je krásné, dobré, růžové a tak dále. Ale pozitivní fakta je také třeba vidět a třeba vzpomenout. Důležité je proto, že taková strana s takovými lidmi, s takovými názory, s takovými postoji prostě dává garanci dalšího zápasu. Jenom je důležitý ofenzivní, útočný, důrazný přístup. Mefel. Tato dodávka československých zbraní v těchto dnech zůstane trvale přítomna jako nezapomenutelná vzpomínka v myslích všech arabských pokrokových lidí. Státní bezpečnost se zabývá výhružnými anonymy, které přicházejí na adresu prezidenta republiky. Jeden z nich vyžaduje zrušení rozsudku nad Václavem Havlem. Žádá na jedno dopoledne přerušení provozu na mostě Klementa Gottwalda, dnešním Nuselském mostě v Praze. Jinak bude most zničen. A pak přijde na řadu atentát na prezidenta Husáka. Byla to provokace STB? V každém případě to může být důvod k dalším represím. A přijíždí sám sovětský vůdce. Naši suverenitu nikdo neohrožuje z tohoto tábora. Nám se ani sověští soudruzi, ani jiní nemíchají do řešení věcí, ani politických, ani ekonomických. V těchto otázkách skutečně jsou velmi citliví, ale nemusíme bát to říct, že se chceme učit tam, kde je větší zkušenost, kde jsou věci propracovanější a podobně. Husák si vyznamenání cení, posiluje jeho pozici. Sovětská vojska nadále zůstávají v zemi. Perfektnost, dokonalost, disciplinovost a tak dále, to člověku způsobí radost a myslím, že všetci jsou hrdí na našich lidí, na našu mládež i na těch starších, kteří se zúčastní. Východní blok začíná slábnout a umírá Brežněv. Po něm jeho dva nástupci. A nový vládce Kremlu Michail Gorbačov najednou nevyžaduje absolutní poslušnost. Husák se opatrně přihlašuje k politice perestrojky. Mě jste tak hezké počasí připravili, že teda až se člověk zapotí. Nikdo se nedal do lesa, to vypadám potom jako ten nahý král. Já to můžu sundat taky, ale počkej, je tam helej nějaký závěr, ať nejsem na vostodu. Jestli říkají 10-15 let zaostáváme třeba v elektronizace za nejvyspělejšími kapitalistickými zeměmi, to není maličkost. V listopadu 87 reagoval Husák na plánované rozdělení funkcí prezidenta a generálního tajemníka strany. Měl jsem odpilovat řadu lidí, kterých jsem si vážil. Neudělal jsem to. Proto nová taktika. Odpálit mě. Ústřední výbor žádosti soudruha Gustava Husáka vyhověl a jednomyslně zvolil soudruha Miloše Jakeše generálním tajemníkem Ústředního výboru komunistické strany Československa. Změny v okolních zemích dávaly tušit, že režim dlouho nevydrží. Protistranické demonstrace v Praze jsou tvrdě potlačovány. Mluvčí charty 77 posílají Husákovi list, aby zastavil trestní stíhání zadržených demonstrantů a odpustil již vynesené rozsudky. Bez odpovědi. V té době prodělává prezident republiky další záchvat mrtvice. V říjnu 89 na schůzi předsednictva přítomné varuje. Nevidíte, že kolem nás to všechno jde do hajzlu? Dělejte něco. Končí, jestli ještě něco chcete, začnu štrajk.
alebo hladovku. Po událostech 17. listopadu na Národní třídě Husák pochopil. Nechce veřejně vystupovat. 10. prosince jmenuje vládu Mariana Čalfy. Komunisté jsou v ní v menšině. Je to jeho poslední akt ve funkci. Ještě téhož dne abdikoval. V roce 1990 volí miliony občanů Československa konečně svobodně své poslance. Gustáv Husák ale naposledy. Po odchodu z Prahy žil v Bratislavě. Viděl, jak se rozpadá svět, který znal a kterému zasvětil svůj život. Když si zařizoval důchod, musel předložit doklady, že má maturitu a vysokou školu. Gustáv Husák chtěl být pohřben s matkou. Ano, s tou, kterou vlastně nikdy nepoznal. Několik měsíců před ním ale zemřela jeho sestra. I její manžel. V hrobě pro něj najednou nezbylo dost místa. Takže je uložen sám. Zase sám. Tak tady sudruh, ako si dal mi takú trošku chvastavú otázku, že čo by som urobil, keby som bol prezidentom. V hocakej funkcii, malej alebo veľkej, poučený tými rokami, ktoré za nami boli, by som sa snažil čestne, poctivo, s rozumom riešiť otázky, ktoré pred nami sú, a pre všetkým radiť sa s ľuďmi. Věnce, tou zemí zděšenou. On strach má za spojence, jde s hlavou svěšenou a netuší, že děti z té země, v které mrazí, prostě a bez závěti mu jednou hlavu srazí. A netuší, že děti z té země, v které mrazí, prostě a bez závěti mu jednou hlavu srazí.